Zduš lidi, tady je Hondy.cz a já vás vítám u prvního videa na mém novém kanále pod jménem taky Hondy.cz. Tam ten kanál, nevím, co s ním ještě udělám, ale tohle by měl být nový kanál a tohle první video na něm, a tentokrát tohle video bude z Counter-Strikeu. Takže my si na to vrhneme. Teroristi, budeme tenhle, zelený, ten se mi líbí. A teď budeme muset počkat, než oni to dohrajou. Dělej. Dobrý, Josh a Alexander. No, už se někdo zabijte, dobrý. Ne, my jsme prohráli. Do prčic. Vezmeme si skauta. Jo, střelil jsem ho. Co si vezmeme? Já chci M16 tady. Jo, to je zdaný. Tak. Tohle video by mohlo být asi tak 10 minut. Uvidíme podle toho, jak mě to bude bavit a jak se mi bude dařit. Čím se vyhál z pistole? Jo, už jsem zapomněl úplně. Jaj, těch tady bylo. Derek. Kolik mu zbylo života Derkovi? 100? To je trošku divný, když jsem ve ní střílel. Cheater na YouTube. Zabij ho. Dobře. Já jsem si nezapnul stopky. Já jsem ale hlava děravá. Máme si tuhle pušku, ale já nevím, jak se jmenuje, ale je dobrá. Hele, headshot. Ne. Jo, headshot. Ne. Já jsem hrdina. Na ten nick nekoukejte, na ten můj. Se si musím přejmenovat. Víte co, přejmenujeme se rovnou teď. Ne, po tomhle kole. Ne! Oh shit, 7 života. Jo, ten mě prásknul. Toho jsem se nevšiml. Jdem se přejmenovat. Tohle by mohlo zatím stačit. Za chvilku by se to, jo, se to změnilo. Toho jsem pěkně dal. Tohle byl headshot. Yes! Ne, to jsem nedal já. Taky ne. Jo. To jsem mohl dát. Jsem slabý. Já vím. Tak jo, teď se začnu fakt snažit. Jdem na to. Máš tam headshota? Nekousej se. Přestaň se kousat. No, dobrý. Teroristé win. Já nevím, co bych vám povídal. Tohle první videjko bude asi trapný, protože já už jsem hodně dlouho nenatáčel a ztratil jsem veškeré zkušenosti. Ne. No, já už bych tohle videjko asi ukončil, až dáme 15 kg, tak ho ukončím a budu se těšit v dalším videjku.
Je večer a ani se mi nechce zrovna moc natáčet. Takže... A ne, navíc nevím, ale asi jo. Tohle videjko ještě bude dneska na YouTube. Dneska je středa, nějaký svátek volna, myslím, že byly 2 středy volna, tohle je ta druhá středa. Těch je. Tady je taky jo. No tak jak jsem to neviděl. Jak jsem to mohl vidět? Dám těch 15 kg. To. Už se s váma rozloučím, protože vážně to první videjko bych nechtěla mít až tak dlouhý. Protože je to takový divný. No dej mu headshota. Jsi blbec. Co mohl dát? Ale jako že měl malou pistolku a on tamto, tak samopal, tak si vedu dobře. Tohle byl headshot malý. Tohle byl kill. Ale ne headshot. Já vymlekám se jak malý děcko. Já už jsem takový od malička. Cípni! No. Ty vole. Hele. Jinak napište do komentářů názory z téhle hry. Nekousej se. Názory téhle hry, jestli se vám třeba líbí nebo nelíbí. Z čeho bych mohl jinýho ještě točit. A ještě jeden kill. Já už jsem ho dal, tak po tomhle kole půjdu. Jinak mi třeba napište, jestli bych mohl točit třeba z paintballu, z toho bych taky rád točil, ten mě taky baví. Tak jo, já už se s vámi opravdu rozloučím. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videjka. Jestli se vám videjko líbilo, dejte like. Jestli se vám moje videjka budou líbit a chtěli byste prostě mě podpořit, tak dejte odběr. A jestli se vám tohle videjko líbilo, tak dejte dislike. A já za něj nebudu rád, takže mi ho nedávejte, prosím. Ale jo, to byla sranda, můžete dát. A do komentářů můžete psát názory, jak se může ještě zlepšit. A z čeho bych mohl ještě točit a tak. Teď víte, máte zkušenosti od jiných let's playerů. Takže už se s vámi opravdu loučím a dám jeden kill headshotem a budu. Tak nedám. Já už teda jdu. Tak čau vás. Čau vás. Ne, vážně, čau. Čau.